lidi, vítejte u dnešního videa a dneska vám ukážu, jak já skladuju kosmetiku. Než se na to úplně vrhneme, tak já bych jenom na úvod chtěla říct. Momentálně bydlíme v malém bytě 1+1, takže to, jak já skladuju kosmetiku, za prvý je to dočasný a za druhý je to trošičku takový, jako řekla bych, že to není úplně klasický skladování kosmetiky, ale je to prostě tak, jak to mám já, jak jsem si to vymyslela, jak jsem si to udělala, aby jsme se sem vešli. Já nemám úplně horu kosmetiky, ale myslím si, že zase nemám úplně jako té kosmetiky málo, že by jsem to dala jenom do jedné malé kosmetické taštičky. Takže tak, jak to mám já tady teď momentálně udělaný. Vyhovuje nám to tady v maličkém bytě, vypadá to dobře, má to svůj systém a nebudu vám lhát, už se těším, až budeme mít dostavěno, až se konečně přestěhujeme a budu tam mít svůj vlastní beauty room, nebudu se muset tady vlastně, jak já teď natáčím, tak natáčím naší ložnici. Máme tady teda jak mi pokoj, tak i naše mimčo, takže jsme tady úplně všichni a opravdu se těším, až se přestěhujeme, budu tam mít svůj vlastní beauty room, kde budu natáčet, budu tam mít dost místa na svoji kosmetiku. To je asi takhle k úvodu. Teď už vám ukážu, jak já skladuju svůj kosmetiku. První taková zastávka je tady. Já jsem se sem ještě přitáhla světlo, abyste vůbec něco viděli. Ale tady teda takhle v rohu, tak tam mám svoje štětce. Tady je mám uložený v téhle taštičce. Potom mi nedávno přišly tyhle štětce od Morphe. Je to z té jejich veganský řady a musím říct, že jsou fajn, jsou hodně takový měkoučký. A co mi včera dorazilo, úplná horká novinka, je tahle sbírka paletek od Scotta Barnese. Já Scotta Barnese úplně miluju, je to skvělej make-up artista, jmenuje se to teda Voyager Collection. A tady je teda Scott, takhle. Je tam 5 paletek, my si je spolu rozhodně vyzkoušíme, protože jsou krásní. Jediný co, tak mě fakt mrzí, že na těch jeho webovkách je všechno úplně vyprodaný. Já jsem chtěla nějaký jeho štětce, tvářenky, všechno je prostě vyprodáno. Pak tady mám tehle ten organizér a ten je z Shein a mám tady takovou spíš momentálně skincare a tady mám spreje a takové věci. Tady vzadu je moje esence od Pat McGrath, tady je kosa s sérum. Moje oblíbený kódlí. Tady mám spray na dezinfekci make-upu, na paletky očních stínů, bronzery, tvářenky a tak. Ten jsem teď kupovala nedávno novej, protože ten starý už mi došel. Tady mám nějakou taky esenci z Cult Beauty, ještě jsem ji neskoušela. Klasika. Tohle to používám pořád. Čistič na štětce od Ebelin. Fix Plus, nejlepší setting spray, pak tady mám takhle Elf, tehle ještě zabalený, ten stejný, co používám a tady je Rare Beauty setting spray. Tady mám na vlasy tehle ten Wow Dream Coat, ten testuju, použila jsem ho asi dvakrát si myslím, zatím úplně nevím. Tady vzoreček od Charlotte Tilbury a tady nějaká péče Narty, tohle to jsem měla v časopise, ten Astrid a tady je můj Kylie olejíček. V tomhle tom prvním šupíčku mám svůj skincare na den. Tady mám krémík Augustinus Bader, pak tady mám krém od Biomy, ten jsem ještě neskoušela, koukám, že to mám na ušnice. Nejoblíbenější krém na oči Ole Henriksen a potom mám svůj krém Embrolisse a tady už mám nový Embrolisse, protože tehle ten je solidně už docela vypotřebovaný a za chvilku už bych ho neměla. A tady mám svoji noční péči. Samozřejmě v zásobě polyglutamic acid, tuhle jsem měla v adventním kalendáři. Tady doktor Dennis Gross, taky nějaké sérum na pory. Tohle má být komplex kyseliny hyaluronový. Všechny tyhle ty tři séra jsem měla v adventním kalendáři. To samý i tuhle tu masku. Do zásoby kolagenové sérum, hydratační sérum od Glow Hub. A tady tohle je vlastně na obnovu kožní bariéry, tohleto sérum taky od Glow Hub. Tady nějaký
čistič na obličej, měla jsem ho taky v adventním kalendáři. Další oblíbené, tohle je oční krém od Kielsu, fakt jeden z nejlepších. A tady je vzoreček krému od doktorky Barbry Sturm. No a já se vždycky snažím úplně naplno využít i ty svoje adventní kalendáře, co si vždycky koupím. Nahoře mám teda voňavky a pak takový stojánek, původně na štětce, ale já jsem si do toho dala, momentálně tam mám jenom linky, protože aby byly štětečkem dolů a tekla do nich ten produkt. Nejvíc využitý můj adventní kalendář je tehle ten od Sephory, ten už má myslím 3 roky, něco takového. Ne v každém okýnku něco je, ale ve většině jo. Tady v tomhle okýnku mám například svoje řasenky, je tady nějaká novinka, co jsem si teď kupovala nedávno včera. Tahle od L'Orealu, Lush Paradise. Pak tam mám vzorečky nějaký, Sephora, Fenty, Hourglass. Moje oblíbená Pat McGrath, pak tady mám nějakou, co jsem měla v nějakém balíčku. A tahle ta je řasenka Sweet, jsem ještě neviděla nikde. V dalším okýnku mám produkty na obočí, mám tady svoji Honey pomádičku, Thick It Stick It, oblíbený Refi a potom Benefit, tahle ten 24-hour. V dalším okýnku mám tušky na oči, tady jsou nějaký barevný, tohle je Sheglam, pak tady tyhle ty dvě jsou od Dermacolu, Sephora, Patricta, Essence. A mám tady linku na oči od NYXu. Tady mám lesky Narty od Estée Lauder a potom tyhle ty jsou Glam Light X Michaela. Ty jsou spíš jakože třpitivý. Jedny mají zlatý třpitky, druhý mají stříbrný třpitky. Tady mám další lesky Narty. Tady mám Fenty Beauty Maybelline, oblíbený olejček Narty od Kosasu. Tenhle produkt je úplně úžasný. A pak tam je Dominic Cosmetics, tehle ten průhledný, tak jenom maličko se třpitkama. Tady mám báze na oční stíny, tohle to je Jason Wu, úplně bílej primer na oči. A pak tam mám už samý P. Louise, některý jsou barevný. Tehle třeba fialkovej. Ten růžovej jsem viděla, že používali docela i na tváři, jako tvářenku. Pak tady mám modrý, žlutý a tehle ten. Tohle je ta jejich klasika, takový ten neutrální tělovej. Tady mám další produkty na obočí. Tady mám to pero na obočí, Lift and Snatch od NYXu, tady mám jedno rozdělaný, tady mám nový a tady mám svůj postíny na obočí od Rare Beauty. Další produkty na obočí a tady jsou tušky, mám tady teda Kosas, Benefit, Refi a Anastasia. Tady tehle řádek, to jsou samý rtěnky. Tady mám rtěnku od Dominic Cosmetics a potom Huda Beauty, to jsme si společně taky zkoušeli. Tady mám produkty na rty od Charlotte Tilbury, dokonce i tušku na rty. Tady mám takový trošku dražší produkty na rty. Tady je YSL rtěnka, je teda červená. A pak tady mám 2 rtěnky od Estée Lauder, který jsem měla, tenkrát jsem kupovala po Vánocích. Loni jsem to myslím kupovala. Po Vánocích jsem kupovala ve výprodej takový balíček. Bylo tam tyhle rtěnky, ty lesky, co jsem ukazovala předtím, tyhle dva, nějaký paletky a tak. Tady klasika z moje oblíbený Doll Beauty rtěnky. Tady jsou 2 rtěnky od Mikaely z její kolekce. A tady jsou moje MAC rtěnky. Tady mám svoje tušky na rty. Je tady teda nějaký NYX. 2 tušky na rty od Dominic Cosmetics. Tady opět NYX, moje jediná červená tuška na rty. Moje oblíbená Kosas. Tady moje Refi. Tady tuška na rty od Essence. Tady mám Kylie Cosmetics od stínu Kylie. A potom tady mám MAC a Doll Beauty. Tady v tom šuplíčku mám Anastasia Brow Freeze a potom takovej pomádu. Tohle je takový ala lepidlo na obočí, prostě na takový ten laminovaný efekt. Já už to moc nepoužívám. V tomhle šuplíčku mám samý gumičky. Tady zase mám svoje vzorečky. Vždycky, když dostanu nějaký vzoreček vůně, tak to šoupnu sem. A to byl tehle ten adventní kalendář ze Sephory. A teď jdeme tady na ten adventní kalendář v Cult Beauty. Tam nemám ty okýnka všechny obsazený. Tady v tom jednom okýnku mám svoje tekutý rtěnky. Je tam Maybelline, tenhle ten Vinyl Ink. Potom tahle ta Superstay, taky matná rtěnka. Gabriela Salvete,
X Petra, moje oblíbená Kylie Cosmetics odstínu Kylie, takovýhle růžový odstín od Rare Beauty, bohužel ta pigmentace nic moc. A pak tady mám nějaký tekutý retěnky od Sephora Collection, jako Sephora Collection má úžasný tekutý retěnky a nejsou ani tak drahý. Tady v tom okýnku tamhle vzadu mám novou Laneige masku Narty. Tady mám nějaký primery, mám tady primer od She Glam, který ještě budu testovat pořádně. A pak tady mám v adventním kalendáři jsem měla tyhle ty kapičky od Fay. Uvidím, jestli je budu chtít použít nebo je pošlu dál. Největší okýnko 25, tak tam mám svoje oblíbený primery. Klasika Elf Poreless Putty Primer. Pak tady mám svoje Glow Recipe Watermelon Glow Niacinamide Dew Drops. Ty tady mám ještě v menší verzi. A pak tady mám ještě Prosichr jedny nerozdělaný. Úžasný primer od Iconic London. Pak tady mám Laura Mercier, tehle ten Pure Canvas a musím říct, že mě docela překvapil. Mám ho ráda, často po něm sahám a je to spíš takovej krémíček hydratační. Olej Henriksen, ještě jsem ho neskoušela, vůbec není načatej. A pak tady mám Milk Hydro Grip, taky ještě nenačatej, koupala jsem si tohle větší, protože ten malej mi došel. Tady v dalším okýnku mám takhle houbičku z Primarku, ale teda řeknu vám, že byly v tom dvě, já jsem jednu už používala a teda nehorázně tvrdá, vůbec to nešlo používat, takže za mě ne. A pak tady mám tyhle ty Trigwell Cosmetics, takový dvě Powder Puff. Oni vypadají takhle. A to byl celý adventní kalendář od Cult Beauty. Já tam nemám většinu těch okýnek vůbec obsazený. Spíš jsem obsazovala ty největší. Tak to máme tehle ten koutek, kde mám tohle to. Mám to posazený na obyčejný bílý komodě. Tak to tady mám takhle posazený a jedu nahoru do kopce se svýma produktama. No a potom mám zbytek produktů uložený ve svým maličkým nočním stolečku. Tak doufám, že to bude vidět. Tady nahoře klasika chůvička a potom tamhle máme hrající uspávací kostku. Asi začnu tím šuplíkem dole. A tady mám svoje make-upy. To jste už mohli vidět video celý na moje make-upy, kde mám tu sbírku, potom jsem dělala nějaký declutter. Mezitím sem přibyly nějaký nový make-upy, jako například tehle RCMA make-up, který se stal mým docela oblíbeným make-upem teďka. Takže tady máme Beauty Blender, House Labs, Hourglass, Pat McGrath, Patrick Ta, ten mám teda dneska na sobě. Dior, Kosas, Makeup by Mario, tady mám svoje NARS make-upy. Charlotte Tilbury, Elf, RCMA, Shiseido, L'Oreal, Rare Beauty, Charlotte Tilbury. Pak tady vzadu mám Hollywood Flawless, Charlotte Tilbury třikrát a pak tady je ten Elf dupe na to. A tady prostě jsem neodolala, musela jsem si nechat ve své sbírce ještě Catrice True Skin. Je prošlej, nevím, jestli ho ještě budu dávat na svůj obličej, uvidíme. Tady vzadu jsou korektory od Rare Beauty a můj NARS, co používám, když mám nějaký pupínky. Pak tady je Kosas, dva Dior, tady tehle ten je s She Glam, tehle ten maličkatej zapadlý Rare Beauty, pak tady mám Tarte Shape Tape a dvakrát Elf. Tady na té straně mám Raw Glow od Rowan, tady je tvářenka She Glam a tvářenka Amelia, Olivia a Beauty Crop. Pak tady mám tvářenku, rozjasňovač a konturovací produkt od Charlotte Tilbury. Mám tady dvě Rare Beauty tvářenky, tady mám rozjasňovač. Blushes od Made by Mitchell a tady je kontura od She Glam. Tady samozřejmě moje Rare Beauty bronzující tyčinka, tu používám dennodenně na nos. A tady jsou moje tekutý bronzry. Jde to teda od nejoblíbenějšího po nejmí oblíbený. A tady mám Say, NARS, Refy, Doll Beauty
a Pink Honey. A zatím mám ještě Charlotte Tilbury, ale ten je tak veliký, ten se mi sem do tohohle nevešel, tak ten musí být chudínka takhle tady vzadu. Tady mám ještě Patrick Ta, ten je taky takový veliký, taky už by se mi tam nevešel, tak ho mám taky tady. Pak tady mám klasický pudrový bronzery, Doll Beauty, Charlotte Tilbury. Tady mám takový novější pudry. On to je pudrový make-up, já to používám na bronzer a tyhle ty dva jsou od Make Up Forever. Zatím se schovává můj oblíbený rozjasňovač od Doll Beauty, Dior paletka rozjasňovačů. Potom tam vzadu mám paletku rozjasňovačů od Mikaeli a úplně tam vzadu jsou takový rozjasňovače, co už moc nepoužívám. Tady mám třeba The Balm a Dominic Cosmetics. A tady takhle, tam vzadu jsou tvářenky, Dior, Pat McGrath, Kylie, tady mám NYX, taková pěkná každodenní tvářenka, Doll Beauty, tady mám dvě tvářenky od Patrick Ta, Hula od Benefitu, taková klasika, tu asi nikdy nevyhodím. Pak tady mám L'Oreal Bronze to Paradise a oblíbený bronzer od LYS. A úplně poslední tam vzadu mám vzoreček Laguny klasického bronzru. Tak to byl tehle ten šuplíček, kde mám takový jako spíš, no mám tady produkty na obličej, make-upy, korektory, tvářenky, bronzery a tak. A tady v tomhle šuplíčku nahoře mám pudry a oční paletky nebo oční stíny. Ten jsem si nedávno tak jako uspůsobovala, protože se mi to moc nelíbilo, jak jsem to měla předtím. Tady mám sypký pudry, tady úplně maličkej Hourglass, tady mám Hudu, nad tím mám House Labs, tady mám Kylie a Laura Mercier. Maličkatej monostín od Tartu, ten jsem si koupila před 4 rokama v Austrálii a je to pro mě moc sentimentální, nechci ho vyhodit. A tady mám teda paletku ještě na obličej od Hourglassu. No vypadá takhle a je úžasná, oni tyhle ty paletky mají skvělý. A tady mám už oční stíny. Mám tady tuhle tu Rich paletku od Too Faced, tu musím vydezinfikovat, ale tohle to k tomu je storka. Pak tady mám Make Up by Mario a Kylie Cosmetics paletky, Nikki Tutorials paletku a tady dole je moje Made by Mitchell Head in Clouds paletka. Tady v téhle krabičce ze Sephory mám Charlotte Tilbury paletku, tehle ten monostín od Make Up by Mario, Charlotte Tilbury pudry, teď novinka, tehle ten Powder Foundation od Maybelline, takovýhle maličkatý pudr od Narsu, Maybelline Fit Me, tehle ten L'Oreal Infallible, taky Powder Foundation. Tady malou zase Gabriela Salvete Petra Nude paletku. A pak tam mám tyhle ty dvě malý Huda Beauty paletky. A tady pak už mám svoje veliký paletky. Paletka Pat McGrath, se kterou jsme se společně líčili. Pak tady mám dvě paletky od Pat McGrath, ty Mothership. 5 a 9, ty jste taky viděli v nákupovém videu. Pak tady mám Mikaela paletku, kterou jste taky viděli ve videu. Tady mám Dominic Cosmetics Transition paletku, taky jsem vám ji už ukazovala, když jsme se líčili Make Up by Mario paletkou. Moje nejoblíbenější paletka vůbec, tady paletka. Tohle to je prostě úžasná paletka, jedna z nejlepších a mě vždycky, když ji vidím, tak mě strašně mrzí, že už se nevyrábí, neprodává. A celkově Tati Beauty bylo zrušený. Potom tady mám Amrezy paletku od Anastasia Beverly Hills. Tady mám Revolution X Petra, prostě se mi rozbila. Já mám takovou smůlu na produkty z drogerie, že už tam ani nechci moc nakupovat. Too Faced paletka, tu Chocolate Gold paletku tady mám, ta je úplně skvělá. Pak tady je paletka od Mikaeli, tahle ta malička, kterou jste viděli v oblíbencích za rok 2022. To samý i Patrick Ta paletku, tuhle tu Major Dimension 2,
roku, taky v oblíbencích za 2022. Pak tady mám poměrně novou paletku a to tuhle tu Natasha Denona My Dream paletku. Ona vypadá takhle, mám s ní když tak natočený shorts. A poslední paletka, co tam byla, tak tahle ta paletka tvářenek od Patrikta. Čítača. Já poznám dobrý pudr pod oči podle toho, že se mi potom nestajvá řasenka. Dneska jsem poprvé používala tehle ten Maybelline Superstay Matte Powder Foundation, novinka. Já jsem ho chtěla původně v tmavším odstínu, aby jsem ho používala spíš jako bronzer, protože mě tyhle ty powder foundation to prostě moc nevyhovuje. Já mám radši pod oči klasický sypký pudry, ale bohužel nebyly. Takže jsem si teda řekla, že zkusím klasický světlej a nevím. Ale to není všechno. Já potom schraňuji nějakou kosmetiku pod postelí v krabicích. Mám tam třeba tuhle tu krabici, kterou si společně otevřeme, rozbalíme v jednom videu. Jsou to všechno novinky, co jsem nakoupila za leden. Takže se na ně společně podíváme v příštím videu. Pak tam mám tuhle tu kosa z krabici. To z toho ujelo. A v téhletý krabici já schraňuji své sentimentální produkty, které už jsou prošlý třeba, vůbec mi nesedějí, ale mám k ním takovou jako vazbu, že je nemůžu vyhodit. Když už jsme u toho, jo, tak já vždycky, když si koupím něco v drogerii, mně se stane něco takovýho dle, prostě urve se mi víčko, vyteče mi linka, úplně to nefunguje, no. Takže tady mám pár takových produktů. Mohlo by na to taky být fajn video, kdybyste o něj měli zájem. To, co mám pod postelí, tak to jsou ty produkty, po kterých tak často nesahám. Pak tam mám tuhle tu nádhernou krabici, kterou já nemůžu vyhodit. Já mám ráda Tati. Přišla mi v ní ta Tati paletka a v téhle tý krabici já schraňuji vzorečky. Prostě všechny vzorečky, co mám, ať už to jsou vzorečky make-upu, krému, všeho možného, tak to mám tady pod postelí v téhletý krabici. Já jsem to dřív měla v jednom tom šuplíčku v adventním kalendáři, ale bylo toho tolik, že jsem se rozhodla to dát prostě pod postel. A poslední krabici, co tam mám, je tahle ta obří krabice P. Louis. V té mám většinou řasy umělý, který jako tak často po nich sahám, že já když se vyndám nějaký pár, tak je nosím jako několik xkrát, třeba jedny řasy, můžete nosit třeba i 25krát. Takže já do téhle krabice tak často nechodím, proto jí mám dole pod postelí, mám vydaný dvoje řasy, který nosím pořád a potom prostě vyhodím, až jdu si do krabice pro nový řasy. Nebo tady mám například nějaký produkty SPF-ko 50 třeba na obličej. Teď nepotřebuju, to mám na léto. Novej úplně nerozdělaný Ancien sunscreen. Jsou tady prostě produkty, které jsou třeba nerozdělaný, úplně nový. Lepidlo Duo do zásoby. Takže věci, po kterých tak často nesahám, skončí v krabici, pod postelej, protože je nemám kam jinam dát. To byla moje ukázka, jak skladuju kosmetiku v malém bytě 1+1. Doufám, že se vám to líbilo, je to prostě realita, bydlíme tady provizorně, takže se tady s tím musí tak nějak jako operovat. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Budu ráda, když mi dáte like, komentář anebo odběr a uvidíme se spolu zase příště. Ahoj!